Dobrý den, moje jméno je Jan Slanina a v tomto videu se podíváme na šablony a jejich použití v programu Rhinoceros. Šablony jsou velice užitečný nástroj, který nám umožňuje spouštět Rhino nebo spouštět nový soubor v Rhinu s určitým přednastavením. Pokud například spustíme v Rhinu nový soubor, tak se nám objeví seznam šablon a máme tu už od výrobce přednastavené určité šablony, které mají nějaké vlastnosti. V poznámkách k tomuto souboru vidíme například nějakou informaci o tom, pro jak velké modely je tato šablona vhodná, jaké má tolerance, jaké má jednotky a tak dále. My si můžeme ovšem nastavit svoje vlastní šablony, můžeme si je uložit a můžeme dokonce nějakou z těch šablon zvolit, aby se otevírala automaticky pokaždé, když spustíme Rhino. Tím pádem, vždycky, když spustíte prázdné Rhino bez ničeho, tak už to Rhino může obsahovat určité vrstvy, může obsahovat určité typy kódovacích stylů. Prostě co si přednastavíte, to už můžete mít po zapnutí Rhina okamžitě k dispozici, aniž byste to museli pokaždé dělat znovu a znovu. Ukážeme si, co všechno v té šabloně můžeme definovat. Spustíte si prázdné Rhino bez žádného modelu, jenom dejte si nový soubor v Rhinu a z tohoto nového souboru můžete vyjít, pokud budete vytvářet nějakou svoji vlastní šablonu. Ta šablona není vlastně nic jiného, než úplně normální soubor Rhina. Je to úplně normální soubor Rhina, který může nést jakoukoliv geometrii, jakékoliv objekty a jakékoliv nastavení souboru. Proto vycházíme z toho čistého souboru, abyste tam neměli někde nějaké skryté vrstvy nebo někde nějaké objekty poházené mimo tu scénu, abyste si do té šablony už nezanesli nějaké harampádi v úvozovkách, ale abyste začali z čistého stolu. První, co v šabloně nastavíme, jsou vlastnosti dokumentu. Když si otevřete okno volby Rhina, které buď to otevřete tímto ozubeným kolečkem, nebo v menu nástroje volby, tak toto okno má dvě částky. První část je vlastnosti dokumentu a ta se vztahuje k nastavení toho daného souboru, který ukládáte. S každým souborem, který otevřete, se tyto vlastnosti mění. Jsou to vlastnosti každého jednotlivého souboru, který ukládáte. A druhá polovina jsou volby Rhina, a to je nastavení vlastností toho Rhina, tak jak ho máte nastaveno na svém stole. A tyto vlastnosti se liší od vlastnosti dokumentu a na tyto vlastnosti nemá otevírání souboru žádný vliv. Pokud otevřete nějaký cizí soubor, tak se vám nepřenastaví klávesnicové zkratky, nezmění se vám modelovací pomůcky, nezmění se vám chování myši a tak dál. Prostě tyto vlastnosti zůstávají natrvalo ve vašem Rhinu, který máte na stole. A soubor, který otevíráte, ať pochází odkudkoliv, ho nezmění. Kdežto tyto vlastnosti, vlastnosti dokumentu, jsou vlastnosti každého souboru a pokud nahrajete soubor, který má jiné jednotky, tak se vám v tom Rhinu nastaví jiné jednotky. Pokud nahrajete soubor, který má jinou mřížku, tak se vám zobrazí mřížka, která je v tom souboru. A toho právě můžeme využít při nastavení vlastností toho našeho dokumentu, té naší šablony, kterou budeme ukládat. Takže vy můžete už počítat s tím, že když si spustíte Rhino, tak můžete mít v té šabloně určité vlastnosti, například nějaké anotace. Můžete mít určité kotovací styly. V záložce anotace kóty můžeme přidávat nové kotovací styly, respektive můžeme měnit ty existující, můžeme je mazat, pokud nějaký styl vyberete, můžete ho smazat, můžete importovat styly z jiného souboru. Prostě si můžete přenastavit takové kóty, takové kotovací styly, se kterými často pracujete. Pokud jste architekti, tak si nastavíte nějaké architektonické kóty, pokud jste strojaři, budete mít na koncích kód šipky a tak dále, prostě si nastavíte to, co potřebujete. Pokud často pracujete v tisících milimetrů, budete mít asi jiné měřítko, než pokud děláte šperky a pracujete v milimetrech. Takže si můžete nastavit a vytvořit svoje vlastní kotovací styly a tyto kotovací styly se uloží do šablony, jakmile tu šablonu uložíme. Můžeme si nastavit nějaké šrafy, můžeme importovat šrafy. Co se týká typů čar, opět můžeme si nastavit svoje vlastní, můžeme editovat existující typy čar, můžeme měnit jejich měřítko, délku jednotlivých čárek, teček a podobně. A můžeme také nastavit jednotky. Ty jednotky většinou asi necháte v milimetrech, případně v metrech, pokud děláte nějaké budovy a podobně. A co budete asi nastavovat v té šabloně, tak jsou tolerance. Tolerance mají vliv na to, s jakou přesností jsou generovány výsledky u příkazů, které ty
výsledky nějakým způsobem aproximují, které musí nějak vypočítat. Například pokud počítáte průnikovou křivku několika ploch, nebo pokud nabalujete nebo promítáte křivku na plochu, pokud odsazujete křivku nebo plochu. To všechno jsou operace, které nejsou přesné, které se počítají s nějakou tolerancí a čím máte přísnější toleranci, tak tím složitější ta výsledná křivka nebo plocha může být. Stejně tak, pokud jste s tou tolerancí hodně přísní a dáte třeba tisíciny milimetrů a ty vaše modely jsou velké třeba metry, tak pak může být problém při spojování ploch, protože pak může být mezi těmi plochami nějaká mezera v řádu tisícin milimetrů a pak vám to už Rhino nemusí spojit, protože ta mezera bude větší, než je nastavená tolerance. Takže uvážlivě nastavte tolerance, pokud děláte nějaké věci velikosti prstenů, klidně tam nechte tisícinu. Pokud děláte nějaké větší věci, nějaký průmyslový design, můžeme dát třeba setinu, ta tisícina by asi byla hodně přísná. A můžete nastavit nějaké další podrobnosti, přesnost zobrazení a tak dál. Všechno, co si tady nastavíte, se opět do té šablony uloží. Dále si můžeme nastavit mřížku. Můžeme definovat počet linek mřížky, rozteče mezi tenkými linkami mřížky, dejme tomu, že každých 10 mm chci jednu linku, každých 5 linek tenkých jednu tmavou a tak dál. A stejně tak můžu nastavit rozteč pro krokování. Například na 10 mm, aby se rozteč pro krokování zhodovala s roztečí linek. Pokud teď například zapnu nějaký příkaz pro kreslení a zapnu krokování po mřížce, tak rozteč pro krokování i rozteč linek mřížky bude 10 mm. Všimněte si tady tohoto čísla. Teď budu pohybovat s tou linkou v krocích 10 mm, protože mám zapnuté krokování po mřížce a jedna linka mřížky má rozteč 10 mm. Takže si můžete podle velikosti svých modelů, podle svých požadavků přizpůsobit i mřížku. Dále můžeme zadat nějaké poznámky. Můžete, abyste později viděli třeba, co to je za šablonu, nějak tu šablonu třeba nazvat, napsat k tomu nějaké informace. A tak dál. A pokud nechcete, aby se vám tady tyto informace zobrazily v okně poznámky, aby se vám ty informace jakoby neprokopírovaly do poznámek v tom Rhinu, aby se vám pouze zobrazily v tom uvítacím okně, kde otevíráte například novou šablonu, tak můžete tuto informaci skrýt buď to pomocí znaku dvou lomítek, nebo pomocí znaku mřížky, případně pomocí znaku apostrof. Takže toto je znak apostrof, případně dvě lomítka, případně mřížka a tím se tento text neprokopíruje do Rhina, až ten soubor otevřete. Nebudou v tom Rhinu tady ty poznámky, ale ty poznámky budou pouze v tom dialogu, kde otevíráte novou šablonu. Pak si můžete nastavit nějaké věci ohledně renderování, bezpečný rámeček, velikost bezpečného rámečku. Můžete si nastavit vlastnosti Rhino renderu, můžete si nastavit nějaké prostředí, nějaké pozadí, tapetu, prostě cokoliv, co chcete, aby okamžitě po spuštění Rhina už bylo nachystané. Pokud zjišťujete, že nějaké věci děláte pořád znovu, že otevřete Rhino, pak si nastavíte nějaká světla nebo nastavujete nějaké prostředí a děláte to pokaždé v podstatě znovu, tak to můžete udělat jednou, uložit si všechno nastavení do šablony a po spuštění Rhina všechny tyto věci už budete mít k dispozici. Dále si můžeme nastavit zobrazení nebo výpočet sítě, která se používá pro zobrazení a pro render vašich modelů. Pokud například to výchozí nastavení je pro vás hrubé, můžeme si zvolit hladkou a pomalejší síť a vaše modely budou automaticky, když je vytvoříte, vystínovány nebo renderovány hladčeji než v případě hrubé a rychlejší sítě. OK, takže tu máme nastaveny vlastnosti dokumentu a teď můžeme nastavit například nějaké vrstvy. Můžete si vrstvy vytvořit, můžete si je nějak přejmenovat.
Můžete si do vrstvy dát i nějakou geometrii, můžete si tam dát nějaké objekty. Například pokud frézujete, máte nějaký pracovní stůl s nějakými upínkami nebo s nějakými dalšími objekty, můžete si je už připravit do nějaké vrstvy, pokud chcete mít neustále tyto objekty zobrazené, a můžete si je třeba v té vrstvě skrýt, takže pokud vložím například do vrstvy pomocné tyto objekty, tu vrstvu pomocné si vypnu, tak po zapnutí té šablony budu mít připravenou pomocnou vrstvu, kterou si můžu kdykoliv zapnout nebo vypnout, a budu mít k dispozici už jakoukoliv geometrii, kterou si nachystám, nebo můžu definovat v tom modelu třeba světelné zdroje. Pokud chci připravit nějakou scénu pro renderování mých modelů, tak můžu připravit tu scénu, nachystat si nějaké osvětlení. Do té scény potom budu vkládat nějaké moje existující objekty a ty objekty pak budou osvětlené a budou už rovnou součástí té scény, takže můžu dát třeba ještě nějaký další světelný zdroj. Můžu zvolit nějaké vlastnosti toho světelného zdroje. Musím ho vybrat v jiném okně, v tomto okně mám zakázané zobrazování světelných zdrojů. Tak a intenzitu stínu zvolím třeba nějakou nízkou a zvolím si nějakou tmavější barvu toho světelného zdroje. OK. A ty světelné zdroje můžu opět vložit třeba do té vrstvy pomocné. A tu pomocnou vrstvu si můžu vypnout. Všechny objekty v té pomocné vrstvě, to znamená ta geometrie, i ty světelné zdroje mě zmizí. Můžu si připravit jakoukoliv jinou geometrii. Všechno, co si tam připravím, bude připraveno poté, co spustím prázdné Rhino, případně co si nahradí tady tuto moji šablonu. Některé firmy vytváří nějaké vrstvy s určitými názvy, aby například všichni potom snadno si v těch vrstvách mohli orientovat, třeba kvůli vizualizaci. Připraví si vrstvu chrom, vrstvu ocel, vrstvu sklo a tak dál. A když potom všem ve firmě tuto šablonu rozkopírují, tak všichni, kdo si spustí prázdné Rhino, už budou mít připraveny další, nebo tyto dané vrstvy, a pokud budou třeba renderovat, tak ví, že do vrstvy chrom mají vložit chromové objekty a tak dál. Pak spustí nějaký render, třeba keyshot, a tam mohou mít nastaveno, že vrstva chrom má automaticky přednastavený materiál chromu a nemusí už nic nastavovat. Takže tady tyto šablony jsou taková celkem výhodná standardizace, pokud například děláte věci, které se často opakují, nahrajete Rhino, vytvoříte si nějaké pokaždé stejné vrstvy a tak dál, a nebo pracuje více lidí na nějakém projektu, pracujete všichni v Rhinu, tak můžete všichni sdílet stejné nastavení vrstev, stejné barvy vrstev, názvy vrstev, materiály vrstev, můžete si nastavit už předem nějaký materiál té dané vrstvy a všichni už budete mít třeba stejnou barvu v té vrstvě, stejnou texturu, stejné prostředí a tak dále. Takže takto si můžete to Rhino standardizovat napříč celou firmou, aby měli všichni to Rhino stejné a nebyly neustále problémy, že někdo má jiné barvy vrstev, jiné názvy vrstev, a pokud ten model přivezme někdo jiný, tak se v tom pořádně nevyzná. Další věc, kterou si můžete ve vrstvách nebo v šablonách nastavit, jsou výkresy. Když klikneme dole pod záložkami nebo pod tím pohledem vedle záložek pohledu na znaménko plus, tak si můžeme zvolit nové rozvržení, což je vlastně nový výkres. Zvolím si třeba A4 na šířku, výchozí počet detailů nechám třeba 4 a vytvořím si nějaký výkres, eventuálně můžu s těmito pohledy manipulovat, můžu je zvětšovat, zmenšovat, můžu je libovolně přeskládat, prostě můžu dělat s těmi pohledy cokoliv, pomocí přesunování je můžu uchopovat, přeskládávat. A takto si můžu vytvořit zcela libovolně nějaký výkres, který budu používat jako standardní výchozí výkres, když budu tvořit nějaké pohledy, nějaké výkresy. Můžu si tady nakreslit nějaký rámeček, nějaké razítko, teď to dělám samozřejmě narychlo od ruky. Můžu si importovat nějaké razítko ve formátu DVG, takže pokud máte nějaké firemní razítko, nějaké svoje zvyklosti, tak můžete si naimportovat to razítko. Můžete tady nakreslit jakoukoliv geometrii, takže nějaké logo, i to může být nějaká bitmapa, nějaký obrázek. Můžete tady zvolit nějaké texty,
Tak například dám si tady nějaký textový blok a dám tady třeba nějaký název. Moje firma vypracoval datum a tak dál a tak dál. Zvolím si trošku menší výšku textu a můžu používat i textové proměnné, pokud tady zvolím například textový blok a textovou proměnou, což je políčko fx, tak můžu zvolit například datum a zvolím si nějaký formát data. A můžu tady mít už nějaké automatické datum. Prostě cokoliv, co potřebuji, už může být součástí té geometrie. Můžu tam napsat jakékoliv texty. Prostě do toho výkresu můžu psát podobně, jako píšu. Jako píšu nebo jako modeluji v těch modelovacích pohledech. Prostě cokoliv si můžu připravit, jakoukoliv geometrii, cokoliv. A tak to si můžu udělat, kolik si výkresů. Můžu si udělat nový výkres, nové rozvržení a může to být nějaký jiný formát, jiná velikost, třeba A3, na výšku, dva pohledy a opět můžu libovolně s těmi pohledy pracovat. Můžu si už nastavit nějaké místo v tom 2D pohledu, pokud kliknu dvakrát do toho daného pohledu. Můžu si nastavit například perspektivu. A tak dál, nakreslit rámeček. A takto si můžu připravit už několik prázdných výkresů s razítkem, s rámečkem, se všemi podrobnostmi a všechny tyto výkresy budou okamžitě k dispozici, když spustím nové Rhino. Takže nebudu muset po každé ty výkresy vytvářet, ale už tam budou včetně rámečku a všech věcí ty výkresy připravené. Pokud si takto připravím tu finální scénu, tak můžu tento model uložit jako šablonu. Udělám to tak, že v menu soubor zvolím uložit jako šablonu. Uložení souboru jako šablony spočívá v tom, že se ten soubor uloží na určité místo, na to místo, kde Rhino standardně hledá šablony, což je někde v users a tak dále, v roamingu, prostě tam, kde si Rhino ty šablony ukládá, tam, kde je potom hledá. Pokud tam dám nějaký název, třeba moje šablona, tento soubor uložím a teď si zvolím nějaký nový soubor, třeba malé objekty, milimetry. Spustí se mě klasicky prázdné Rhino, mám tam nějaké svoje nastavení vrstev, nemám tam žádné výkresy. A teď si spustím soubor nový a moje šablona, tak jednak tady už mám ty moje informace, které jsem tam psal do těch poznámek. A pokud dám otevřít, tak se mě otevře kompletní šablona, včetně těch mých vrstev. Tyto vrstvy jsou skryté. Nebo tato vrstva je skrytá, můžu ji zobrazit, má tam tu geometrii, má tam ty světla. Mám tady definované už ty výkresy. A mám definované veškeré další podrobnosti, jako je například ta hladká pomalejší síť, jako je ta moje mřížka, kterou jsem si předělával, případně nějaké ty kotovací styly, pokud jsem je upravil a tak dál. Pokud byste chtěli, aby se vám toto Rhino spustilo, nebo aby se vám tato šablona spustila pokaždé, když si spustíte prázdný soubor Rhina, nebo když prostě spustíte Rhino, přijdete ráno do práce, pustíte Rhino, chcete už tuto šablonu mít, tak v záložce, nebo v okně volby Rhina, v záložce soubory, můžeme zvolit výchozí šablonu. Výchozí šablona je taková, která se spustí, když spustíte Rhino. Pokud Rhino zavřete a spustíte ho znovu, tak už se vám to Rhino znovu spustí s tou výchozí šablonou automaticky. Můžeme dát třeba nějakou novou šablonu. Teď to Rhino ukončím. A pokud Rhino spustím znovu,
tak to nové rino, které se spustí, už se spustí s tou mojí šablonou, kterou jsem si nastavil jako výchozí, takže to bude ten soubor moje šablona. Tak mám tam hodně pluginů nainstalovaných, takže teďka se chvilku bude to rino spouštět. Takže už nám to nabíhá. OK, rinokem. Tak a už se nám to otevírá a už tu máme nové rino. S těmito vrstvami, které jsme si vytvořili, s těmito výkresy, prostě kompletně s tou šablonou, moje šablona, kterou jsme si uložili jako vlastní šablonu a kterou jsme si definovali jako výchozí šablonu ve vlastnostech rina, záložce, soubory a výchozí šablona. Takže tímto způsobem si můžete to rino přizpůsobit svým požadavkám a požadavkům a pomocí šablony můžete nechat automaticky spouštět rino s touto vaší šablonou, s touto vaší geometrií, s nastavením objektů, s nastavením vrstev, s nastavením výkresů a s nastavením vlastností toho, jak se to rino bude chovat z hlediska souborového nastavení voleb rina. Tady v tomto okně vlastnosti dokumentu.